Jsem si říkal, že bych mohl natočit taky nic jiného než Vary. Nedávno jsme zbastlili tady, částečně koupili, částečně zbastlili ten závěs. Tady to je tátovo elektrokolo od EV Bike. Zatím funguje spolehlivě, už to bude skoro rok. Mám pár kilometrů se na tom najezdilo. A tak jdeme na nákup. Zdravě, jak to pojede, plně naložený. Je to nákup pro rodinu, pro čtyřčlenou, pětičlenou, tak to nějak něco vážit bude. Myslím, že bude mít problémy to tam narovnat na tu kárku. Máme nakoupeno, se zvlášť se s tím pojede. Stav tachometru je 42,3. Jsme šťastně dojeli. Jsme doma. 15 km to bylo cesta tam i zpátky dohromady.